Sedmá základní škola v Mostě, Jakuba Arbese, známá také jako Křišťálová škola, zahájila adventní čas milou společnou akcí pro děti, rodiče i pedagogy. Společné zpívání dětí, pochopitelně na vánoční téma, celou akci zahájilo. Co bylo vlastně další náplní dne? My chceme, aby rodina byla od 1. prosince opravdu pohromadě, aby nenastal žádný stres vánoční, aby si rodiče s dětmi užili vánoční svátky, a od toho jsme dneska celý den tady až do večera. A já věřím tomu, že děti svým rodičům předvedou nejenom, co se naučili, ale i, že jim pomůžou vyrobit si věnec nebo perničky, budou i péct cukroví v naší kuchynce. Takže to je smyslem toho dnešního dne. Součástí zahájení dne bylo také pěvecké vystoupení učitelek, které nastoupily ve slušivých tričkách s nápisem Vánoční kalorie se nepočítají. Dokázali tak, že si umí dělat legraci i sami ze sebe. V šesti třídách se tvořilo, zdobilo, lepilo a malovalo. Ozdoby, perníčky, vánoční tematika, a podlehli jí úplně všichni. Děti, učitelé i rodiče. Připrav si takovýho větvičky, si na svým věci asi takovou, na takovouhle dílo. Až budeš mít hromádku, tak pak začneme spolu, jo? Vyrábí se tady vánoční ozdoby, vánoční věnce. My tady třeba zrovna děláme čepičky, které se dají pověsit na stromeček. Keramika se tady vyrábí. Prostě každý rok něco jiného. Vždycky přijdeme s něčím novým a těšíme se, že se tady zase všichni sejdeme. Výrobky z dílniček budou zdobit domovy svých tvůrců. Budou připomínat, že adventní čas začal na Mostecké sedmé základní škole přímo velkolepě.